píšou, že byl postavený ve 14. století, že na něm sídlili páni z Roukova. Tak hlavní dominantou zachovanou Roukovského hradu je tamhle ten komín ze staré středověké kuchyně. Ten tam zůstal zachovaný jako taková hlavní atrakce, co je tady možno vidět. Tak je to ten komín z té kuchyně, tak to tady ještě obejdem. Tady se jde takovou jakoby procházkou. Krásný kousek takovejhle vidět. Tady je nějaký památný strom. Asi je to tadyhle. Ten památný strom je nějaká strašlivá jedle. A vedle toho památného stromu jsou takovýhle zříceniny krásný. A teďko se půjdem podívat dovnitř takhle tady. Dva kousáci. Tak tady je nádvoří toho Roukovského hradu. Jsme v něm tady v tom nádvoří. Tak takhle ještě jednou beru celý to nádvoří tady. Cinda tamhle někam maže dozadu. Tam jsou ty psy sokole okolo na něj. Tady nade mnou je ten komín z té hradní kuchyně. Oni ho nahodili cementovou maltou. Tady je nádherný starý překlad, který vypadá, že co chvíli spadne. A který to hlídá, takový hodný pejsek to tady hlídá, no jo. Já jdu tadyhle po takových schodech nahoru. Dole číhá. Já tady jsem na samém vršku toho hradu. Tady jsou mimo jiné taky krásný výhledy do okolního kraje. A posledním pohledem na tuto Roukovskou stavbu bych to tady chtěl dneska dokončit.